nelíbí. Takže jedna bude řízek. S tím souhlasí Jelenka, která to přišla. A třetí je Reska. Dva bude svíčková. Ne, to bych Jo, Máte slušně. ty nehraješ. Jo, ty spagety. Jo. Spagety fouká. Takže. Hej, ale pizzy, jako pozor na to, špagety může být s masem. To jo, ale. A ty tam jdeme sám, protože špagety to není maso. No a třetí je Reska. Takže. A ve svíčkový 90% masa, jo? Nebo co, prosím tě. Dohodli jsme se, že první bude vepřovej kuřecí řízek. Vepřový Vepřové kuřecí číslo. Bude prase s křídlama, nebo co, prosím tě. Druhá bude svíčková. Jo. Jo. Třetí je Reska. Třetí bude rajská, výborný. Jo. Čtvrtý bude smažák. Třetí je Reska. Smažák je 10. Smažák je třetí. Smažák je čtvrtý! Smažák. Máš tam smažák je čtvrtý! Prosím tebe. A dej pokoj, děkuju. Když je smažák čtvrtý, tak smažení celé Tady je pátá. čtvrtá. A je to. Smažák Smažený. čtvrtý. Spokojenost, výborný. Já bych si u nás smažák dal spíš než rejskou. Je čtvrtý, máš Je čtvrtý. A ty se do toho vůbec nebudeš. Bratrská bitka! Tak. A pátý budou špagety. Holandský. Bolenský. Ty vole, bokový. Smažák je čtvrtý, všímáš si to, jo? Je ta rejska. Třetí. Máš smažák. Máš smažák čtvrtý. Ježiš, ty máš čtvrtý smažák. Tak se bude Reska. Já nevím, co si to. Máš ty smažák. Máš ho tam, prosím tebe, tady. Tady je. Čtvrtý. Prosím tebe. Kristova nohou. Mohli. Tady smažák, čtvrtý. Aj, vidíš? No, jde píše. Tak dál asi, že jo? Z toho čtvrtýho místa za chvíli bude druhý den. Jsme na pátý. Už je i špagety jsou pátý. Šestý. Bych dal knedlíky plný masem. Tam bylo jako hodně emocí, jak se... Jo? Budou lítat ty židle, ještě tady jsou lavičky. Třeba kdybys to viděl na tom připravený kemru, Ty tak vole, bude co slyšet. to vůbec není? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Aj, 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 pro.